Dobrý den. Dobrý den, já ho zdravím. I vy máte problém, podobně jako váš kolega David Šajch z ODS, s tou technikou jmenování mimo jiné Livie Klausové a Vladimíra Remka velvyslanci, tedy s tím, že o tom rozhodla vláda, která nemá důvěru sněmovny. Tak já si takhle výrazně nemyslím, že v tom je velký problém. Samozřejmě ten proces tady byl nějakým způsobem pozastaven a Česká republika čeká na to, a samozřejmě naši zahraniční partneři, že budeme mít velvyslance, a to, že se tady probíhá nějaká politická pseudokrize, tak samozřejmě to nikoho nezajímá. Takže já jsem v podstatě bez nějakých velkých výčitek k tomu, že Rusnokova vláda jmenovala tyto dva velvyslance. David Šajch zmiňoval jako kontroverzní taky to utajené projednání. Jak je to s těmi diplomatickými zvyklostmi při projednávání takovýchto změn? Já si právě myslím, že trošičku pan kolega Šajch, který je dlouhodobým členem zahraničního výboru, by mohl trošku lépe na to reagovat. Tady nejde přeci o žádné utajení. Tady jde o to, že vláda jmenuje nebo oznámí jména velvyslanců, které hodlá vyslat do té dané země, a diplomatickým úzusem je čekat na vyjádření těch vlád tam, kam ti lidé přicházejí. Čili tady byl nějaká doba prodleva mezi tím, když se o tom mluvilo veřejně a neveřejně, potvrzení toho jmenování v té dané hostitelské zemi. Takže já v tom zase nevidím nic, co by tady nikdy předtím nebylo. Ta jména Livie Klausová a Vladimír Remek, s těmi nemá sociální demokracie problém? Podívejte se, pan premiér Fico prohlásil, že bude ctí na Slovensku uvítat jako velvyslankyni paní Livii Klausovou, a já si myslím, že prostě my musíme hledat to, co je dobré pro tuto zemi, tak to musí být dobré i pro tu sociální demokracii. Pan Remek má velké renomé v Rusku, je jistě žádoucí pro českou diplomacii a české hospodářství, abychom tam měli člověka s takovýmto renomem, a on reprezentoval i hospodářské zájmy naší země v tak velké zemi a bohaté zemi pro z hlediska obchodního partnerství pro Českou republiku. Takže opakuji, co je dobré pro tuto zemi, je dobré i pro sociální demokracii, a to politikaření kolem toho v této chvíli si myslím, že je nadbytečné. Takže případný politický kabinet sociální demokracie by v tomto směru nenavrhoval žádné změny? Podívejte se, samozřejmě v té diplomacii navrhoval, nenavrhoval. Já v této chvíli nemohu mluvit za sociální demokracii jako takovou a za její zahraniční politiku. Promiňte, ale před chvíli jste řekl, že pro sociální demokracii je dobré to, co je dobré pro Českou republiku, tedy to jmenování velvyslanců, které zřejmě proběhlo. Já se to takhle domnívám, ale samozřejmě je poměrně neobvyklé, že by vláda odvolávala velvyslance. Samozřejmě může to udělat, musí ale požádat prezidenta republiky, aby s tím souhlasil. Takže já v této chvíli si nemyslím, že by nová vláda, v případě, že v ní bude sedět sociální demokracie a bude mít rozhodující vliv, žádala odvolání pana Remka a paní Klausové z postu velvyslanců. Myslím si, že to je science fiction. Měla by se změnit anebo zpřesnit ta úprava jmenování velvyslanců, aby se zdůraznilo možná to formální počínání prezidenta, který formálně potvrzuje jmenování nebo návrh vlády? Tak jistě, tady samozřejmě to je na diskuzi a je celá řada těchto otázek, kdy jsme si zvolili většinově prezidenta, abychom upravili i tu legislativu a ty zvyklosti k tomu, že máme většinového prezidenta. Samozřejmě je tam trošku, vidíme v této chvíli docela některé nejasnosti, které vytváří různé otázky. Takže ano, určitě bude probíhat diskuze, ale jakým způsobem a jaký bude její závěr, já v této chvíli neumím předpovídat. Říká člen zahraničního výboru sněmovny Jaroslav Foldyna z ČSSD. Děkuji. Hezký den. Také děkuji. Naschledanou. Hezký den.